Dobrý den, opět vás tady vítám. Tak to máme poslední video ze čtyřdílní série, s tím, že si opět ve videu ukážeme některé věci a drobnosti, postupy, jako vždycky. A doplním i některé informace, které jste si přáli. A to zejména, jak se vlastně na stolečkách sedí, jak jsou vysoký, jak vychází poloha nohou u průměrně vysokého člověka. A opět nějaké drobnosti, takže jdeme na to. V případě poslední stoličky se opět i na originál, s tím, že byl použit opět trubkový materiál, Dvou průměrech, na nosní konstrukce, vlastně na ty stojny, na nohy, byla použitá 25 trubka a na samotný ty ohyby, který uvidíte, 18. Jako vždycky pokrátit materiál, se týče vnitřních profilů, který vlastně budou dělat i to, aby ta stolička vlastně byla pevná a nekroutila se, tak na ohybět za pomoci metalcraftu, jak je to originál, je prostě potřeba všechno měřit. Jak už jsem říkal jenom předchozích videí, vidíte, že mám vlastně tu trubku rozměřenou po 10 cm. A je to z toho důvodu, abych věděl vlastně, kde zhruba ohybat, tak aby mi to vlastně všechno vyšlo a seděl to vůči sobě. Teď vám ukážu trik, jakým způsobem si rozkreslu a rozměřuju, když vlastně dělám co kus to originál. To kovový měřítko dlouhý slouží jako noha. Víte, že si měřím vlastně úhel vůči stolů tak abych to pak zaříz správně a mohl jsem navařit, jak víte teďka, samotnou tu spěru na tu jednotlivou nohu. Taky vidíte, že to mám podložený svářecím drátem. Ten má přesně průměr takový, aby na té samotné noze hm. ta rozpěra byla vlastně ve středu a nebyl vlastně k jedné straně a prostě byl vyosený střed. Nestří, to je nějaká super zábava, je taková trošku pakárná, ale mě to baví ale prostě potřeba furt měřit a kontrolovat, aby to všechno sedělo. Teď vidíte, máme svařeno a šlo se na výrobu samotného držáku vlastně na samotné sezení. To nebo složitého L profil, nařezat do úhlu, svařit a hotovo. Během toho tam ještě vlastně přibyla opěrka nohou, tu vidíte teďka v další části. To vše svařená a samozřejmě s tím, že je i zakončená na koncích opět, jako ty ostatní stoličky, aby došlo k nějakému zranění a nebyla tam vlastně obyčejná trubka. Hm. Opět natřít brinýrem za studená. Super věc. Prostě si jednotí ten vzhled toho materiálu. Často se na to ptáte, já vám k tomu něco řeknu třeba v jednom z videí. Po mých zkušenostech, protože vlastně se používá hlavně na ošetření zbraní a různě těch věcí vlastně starších, ale já vám prostě k tomu dám svůj výklad a svůj komentář, jak to používám. Takhle to vypadá, když se brýní jedna a zaschne. Je to potřeba očistit, umýt, taky vidět tu opěrku nohou. A po umytí se vlastně ošetří nebo napustí olejem. Podle druhu oleje nechat zaschnout, vozovka zaschnout, ten olej nezaschne, protože je masnej, jako by nasáknout. A pak se musí očistit, to vlastně vytřít. A ta samotná konstrukce je připravená. Jdeme na truhařinu. Dubový sezení vlastně dubová spárovka, nechci říct úplně spárovka, jsou to splný fošinky. Vlastně co dům dál, jak už jsem řekl v předchozím videu. Vlastně tady ta stolička má druhý největší sezení. Poses na zadnici, než to řeknu jednoduše. A opět jsou tam ty postupy, jako u každý. Začistit kraje, obrousit. Pak to přendat na brusku. Už jsem si říkal, že o této brusce mám jen v předchozích videí zlatý stroj na to domácí, nechci kutění jenom, ale i někam do nějaký normální dílny, když potřebujete udělat šablonu nebo něco. Prostě super věc, už mám další video v přípravě, kde uvidíte, jak je prostě fajn, jak strašně pomůže od určitých věcí. V každém případě k samotné výrobě začistě s rádiusy, teďka se to zobrou se dočistá, ofreskovalo, zase zabrousilo, napustilo vodou, lehce napustilo, bylo by se říct, jak už jsem říkal v předchozích videí. Prostě to nechalo se zavrhnout trošičku dřevo, vlhkým hadrem nebo papírem, nastříkáte fixírkou, to už je jedno. A pak vlastně obrousíte ty postavené chlupy tak, aby vám se ty chlupy z toho dřeva nestavily do samotného laku nebo do té finální úpravy oleje. To už zase jedno září na každém, co použije. To je vlastně ten finální krok, který vidíte. Natřu, nechám to schnout, pak zbrousím, nalakuju a máme hotovo. Teď uvidíte, Vlastně finále, jak všechny stoličky vypadají pohromadě, i k samotnímu stolu. Všechno si můžete proklikat do předchozí videí, ať už lampů. Místo hodinečně něco chystám, taky neprozradím. Takhle prostě vypadají stoličky pohromadě, co to originál. Tady vidíte poslední fešandu. Jak jsou její tvary, jak... A, nechci říct elegantní, zase rozhodnutí na každém z vás, co se komu líbí ale svařit ten prostředek tak, aby to vlastně uči sobě sedělo, aby tam musí být určitá mezera. Nebylo jen tak. A teď jde prostě finál. A za mě zase trošku jiná stolička. A k tomu celkovému dojmu sedí. Ty máte poslední odpověď na otázku, jak vychází poloha nohou k tělu. 175 vysoký člověk. A teď tím způsobem vlastně jsou všechny stoličky nastavené, aby se na tom dalo sedět. Tak tady poslední do všechno. Co se týká soutěže, kterou jsem slíbil, ta samozřejmě platí. Budu hned v dalším videu, který nahraju, kde budou dané i podmínky a vlastně otázky, co se samotné soutěže týká a samotné těch čtyři videí, co jste viděli. S tím, že k poslednímu videu, jako vždycky platí, kdyby mě někoho zajímalo, stačí zeptat, budáš napište komentář, jak se vám poslední stolička líbila. A nezbývá než se rozloučit, poděkovat za váš čas a sledování a opět tu další vydat si čas. Chanou. Mějte se hezky.